Můžeme si otevřít do knihy Nehemiáš. Kniha Nehemiáš ve 4. kapitole už, kdy dneska začneme od prvního verše. Nehemiáš, 4. kapitola od prvního verše. Když Sanbalat, Tobiáš, Arabové, Ámonci a Aštodáně, Dané, uslyšeli, že zacelení jeruzalémských hradeb postoupilo, že se začaly trhliny uzavírat, hrozně se rozlobili. Společně se všichni spikli, že vytáhnou bojovat proti Jeruzalému a způsobí v něm zmatek. Na to jsme se modlili ke svému Bohu a postavili jsme proti ním, ve dne i v noci stráž na obranu před nimi. Juda řekl: Ochabla síla nosičů, ještě mnoho sutin a my nejsme schopni stavět na hradbách. Naši protivníci řekli: Nic nepoznají a nic neuvidí, dokud nepřijdeme mezi ně, zabijeme je a zastavíme tu práci. Stalo se, když přišli Judejci, kteří bydleli blízko nich, že nám 10krát řekli: Ze všech míst, kam se obrátíte, táhnou proti nám. Tehdy jsem postavil muže na nejnižších místech za hradbami, na otevřených místech. Postavil jsem lid podle čeledí s jejich meči, oštěpy a luky. Když jsem viděl, že se bojí, vstal jsem a řekl jsem šlechticům, správcům a ostatnímu lidu, nebojte se jich. Pamatujte na panovníka velkého a hrozného a bojujte za své bratry, za své syny a dcery, za své ženy a domy. To je dnešní text. Krátce se pomodlím. Svatý, nebeský Otče Bože, já ti děkuji za tvé slovo a dej nám prosím teď otevřenou mysl, otevřené srdce a pochopení pro to, co v tvém slově je připravené pro nás dneska. Děkuji ti za příklad Nehemiáše a že můžeme si z něj takto brát příklad. Tak ti děkuji, chválím ti a vyvyšuju tvé jméno, ve jménu tvého syna Ježíše Krista. Amen. Takže, dostali jsme se už do 4. kapitoly knihy Nehemiáš. Takovou myšlenku, kterou bych chtěl, aby si každý z nás měl ve své hlavě, kdykoliv něco děláme během týdne, je, co by v tuhle situaci udělal Nehemiáš. Měli jsme spoustu příkladů toho, co Nehemiáš dělal v první řadě, jak se Nehemiáš modlil a důvěřoval Bohu. A tak pamatujme na to, jak by se zachoval Nehemiáš. Když jsme v nějaké situaci, čelíme nějakému rozhodnutí, nebo stojíme právě před nějakým rozhodnutím, kdy takhle rychle musíme něco udělat, jako když Nehemiáš byl vyzván králem. Co teda po mně žádáš? Chtěl bych, abychom mysleli na to, jak by se zachoval Nehemiáš. A i v té nejkratším okamžiku, v té chvíli, kdy měl mít nějakou reakci a odpovědět moudře, dobře, tak aby oslavil Boha, tak co udělal první? Pomodlil se. A to bych chtěl, abychom měli vždycky na mysli, nejenom teď v této kapitole, ale každý den, kdy žijeme naše životy, žijeme svůj každodenní den a vzpomeňme tedy na to a mysleme na to, co dělá Nehemiáš. Krátce teda připomenu, kde se teď nacházíme, kdy Nehemiáš přišel do zbořeného Jeruzaléma a je tam jako východisko, je tam jako zachránce, kdy jsem říkal, že je vlastně příkladem Krista, kdy přišel, odešel vlastně z přítomnosti krále a přišel mezi lidi v potupě, aby v první řadě ukázal na to, na ten hřích lidí a potom ukázal směr a dal východisko z toho, co bylo zničené. Nehemiáš je i dobrým příkladem vedoucí, který se modlí, vedoucí, který má cíl, vedoucí, který zná potřeby a zjistí potřeby jednotlivců, pak čelí opozici, postaví se za své lidi, je určitě dobrým příkladem a nevzdá se. To jsou všechno vlastnosti,
které jsme probírali už v těch minulých kázáních a teď si je minimálně ještě jednou připomeneme v tomhle tom kázání, kdy si můžete pomyslet, můžete vidět i v těchto krátkých 8 verších, kde je Nehemiáš tady, jak se modlí, jaký má cíl, jak zná potřeby těch jednotlivců, jak čelí opozici, jak se postaví za svoje lidi, jak je dobrým příkladem nejenom pro ty Izraelce, ale dobrým příkladem i pro nás. A i to, jak se nevzdává. Takže, co se tady udává v prvním verši, je, že Sanbalat, Tobiáš, Arabové, Amonci a Aštodané uslyšeli, že je zacelení jeruzalemských hradeb, že to postoupilo a že se strhliny začaly uzavírat a hrozně se rozlobily. Vlastně tím končí třetí kapitola, kdy tam byl ten dlouhý výčet lidí, kteří všude stavěli. Každý měl svůj úkol, každý měl svoji práci. A třetí kapitola končí tím, stavili jsme hradby dál a všechny hradby byly spojeny do poloviny výšky. Lid měl srdce při díle. Jeruzalém není nějaké malé město, není to město jako pár metrů dokola. Je to docela významné město, velké město. A čteme pak v pozdějších kapitolách, že to trvalo asi 52 dnů na to vystavit celou tu hradbu. Takže si můžeme představit, že tady za nějakých 14 dní, možná za 3 týdny, už se dostali do poloviny výšky hradby, což je neskutečná rychlost. Ale je to, protože je to v první řadě boží práce. Takže tady už je hradba postoupila, ale Nehemiáš čelí zase opozici. Je to vlastně něco, co už je minimálně po třetí. Ve druhé kapitole, když přijíždí do Jeruzaléma, čelí opozici, čelí Sanbalatu a Tobiášovi. Ve třetí kapitole čteme zase, že tam je Sanbalat, Tobiáš a další, kteří se mu vysmívají a říkají, jo, to stavíte tak chabé hradby, že kdyby liška se proběhla po těch hradbách, tak by se rozpadly a byly zničené. A tady zase. Sanbala, Tobiáš, Arabové, a přibývá to, přibývá. Čím dál se dostávají v té práci, tím víc přibývá i opozice. Už to nejsou jenom Sanbala, Tobiáš a Arabové, ale už i Amonci a Aštodané. A už to nejsou jenom výsměchy, už mají i cíl, co chtějí udělat. Hrozně se rozlobili a později čteme, že chtějí způsobit zmatek a chtějí zničit. Chceme se dostat mezi ně, chceme je pozabíjet. A zastavíme tu práci v 5. verši. Co to je? Je to odpor, je to nenávist, je to touha něco zničit. Určitě se setkáte s tím někdy, že když je někdo, kdo něco buduje, někdo něco staví, tak se setká s odporem. I když to je něco hezkého, něco krásného, možná jste se s tím setkali, že jste něco dělali u vás, na vašem pozemku, budovali něco a sousedům se to najednou nelíbilo a začali do toho rejpat a začali mít nějaké pochybnosti o tom, jestli to je správné a začalo jim to vadit. Ale tady určitě není to jenom město, jak jsem říkal, to město je symbolem toho vztahu těch lidí k Bohu. A tady se navrací k Bohu, budují v první řadě ten vztah s Bohem zase a lidem to vadí, těm nepřátelům a chtějí to zničit. Už to nemají jenom, trapné vtipy, ale už mají výhrušky. Výhrušky nejenom, které by nějak zahambily, ale výhrušky, které se týkají života těch lidí. Ale Nehemiáš tedy čelí tady znovu opozici. A i tak Kristus čelil opozici. V Lukáši v 20. kapitole čteme, že byli tací, kteří ho pozorně sledovali a poslali špehy, kteří předstírali, že jsou spravedliví, aby Krista chytili za slovo tak, aby ho mohli vydat vrchnosti vladařově pravomocí. Ježíš Kristus, dokonalý člověk, člověk, který nikdy nehřešil, nikdy nepokoušel hříchu, čelí opozici, protože dělá to, co je dobré. Takže to, co první věc, i když děláme to, co je správné, i když děláme to, co je dobré, neznamená to, že my budeme čelit opozici. A už vůbec, když jsme věřící, život věřícího není takový, že najednou nejsou žádné problémy, najednou nejsou žádné věci,
žádné problémy. I věřící čelí opozici. A chtějí tedy způsobit zmatek. Chtějí zničit to, co se staví. Chtějí to rozebrat. Vadí jim to. Vadí jim to, co se tam děje. A jaká je reakce Nehemiáše? Nebo toho národa, už to není jenom Nehemiáš. Třetí verš. Na to jsme se modlili ke svému Bohu. A postavili jsme se proti ním ve dne i v noci. Postavili jsme proti ním ve dne i v noci stráž na obranu před nimi. Modlí se a jednají. Modlí se a činí. Modlí se a postaví stráž. Protože proč? Protože dělají Boží práci. Dělají to, co je správné. Když by dělali něco nelegálního, když by dělali něco špatného, tak mají důvod pro to se bát. Mají důvod pro tom pochybovat, že to zvládnou, co dělají. A když dělají to, co je správné, když dělají a pracují na tom místě, kde je chce Bůh, tak se modlí k Bohu, protože věří, že Bůh jim dá všechno k tomu udělat to, co mají. Žalm 127, pokud Hospodin nebuduje dům, marně se na něm namáhají stavitelé, pokud Hospodin nestřeží město, marně bdí strážce. Zase tento žalm říká, pokud Hospodin nebuduje tento dům, pokud to není práce, na které pracuje Bůh, je to marné. A tak Nehemiáš, vedoucí, chci, abychom si teď představili chvilku Nehemiáše. Nehemiáš je tedy v tom městě, teď má na starost všechny ty lidi a teď slyší ty věci, správci nebo nějaký lidi, kteří donášejí zprávy z toho, co se děje, mu přijdou a řeknou, hele, prosím mě, už ten Tobiáš a Sanbalat, už to nejsou jenom výhrušky, oni chtějí nás zničit, oni nás chtějí zabít. Takže slyší to, co se děje okolo a co se děje uvnitř. Juda řekl, ochabla síla nosičů, 4. verš. A ještě mnoho sutin a my nejsme schopni stavět na hradbách. Takže to je, co se děje uvnitř, venku. Naši protivníci řekli, nic nepoznají a nic neuvidí, dokud nepřijdeme mezi ně. Zabijeme je a zastavíme tu práci. Stalo se, když přišli Judejci, kteří bydleli blízko nich, že nám 10krát řekli, ze všech míst, kam se obrátíme, táhnou proti nám. Nehemiáš už nečelí jenom pochybnostem nebo výzvám, boji, odporu zvenku, ale už i zevnitř. Jsou tady jeho pracovníci, kteří říkají, to nezvládneme. Už jsme slabí. My nosiči, kteří děláme tu práci, nezvládneme to. Nejsme schopni stavět na hradbách. A 10krát přicházejí Judejci, kteří bydlí blízko těch nepřátel a říkají, ze všech míst, kam se obrátíme, všude, kde se postavíme, táhnou proti nám, nemáme kam utéct. Nehemiáš tedy je v půlce té práce, je v půlce výstavby hradeb Jeruzaléma. Vlastně půlka je takový zlomový okamžik, kdy když máme nějakou práci, tak máme vlastně půlku za sebou a půlku ještě před sebou. Máme nějakou horu, kdy jsme vystoupali do půlky té výšky té hory a ještě máme půlku před sebou. A teď si říkáme, zvládnu to, dokážu to dodělat. Čelím teď tady, nebo přirozeně přijdou nějaké pochybnosti a Nehemiáš musel také mít pochybnosti o tom, co se bude dít dál, jak se tomu postavím, co uděláme. A to, že si Izrael stěžuje, nechci je nějak schazovat, není vůbec poprvé. Například, když Izrael byl vyveden z Egypta, tak netrvalo dlouho, co byli vyvedeni z Egypta, když viděli, že Bůh udělal ty mocné činy, ty pohromy a vyvedl Izrael otroky z Egypta. Tak co říkají? Kéž bychom zemřeli Hospodinovou ruku v egyptské zemi. Když jsme sedávali na hrnci masa a jídali jsme chléb do sytosti, protože nás vyvedl do této pustiny, abychom tady zemřeli hlady. Mojžíš vyvede Izrael z Egypta a netrvá dlouho a čelí pochybnostem, čelí stížnostem. A i ti lidé, kteří v tom 6. verši, Judejci, kteří bydleli blízko nich, tedy té opozice,
10krát přijdou za Nehemiášem, ne jednou, ne dvakrát, ne 9krát, 10krát a říkají mu, ze všech míst, kam se obrátíme, táhnou proti nám. A tak Nehemiáš určitě má nějaké pochybnosti, určitě si říká, co tady dál, co budu dělat. Co dělá Nehemiáš? Když za ním přijdou a řeknou mu, kam utečeme, podívej se, na severu nepřátelé, na jihu nepřátelé, na východě nepřátelé, na západě nepřátelé, Nehemiáši, kam utečeme? A on řekne, nikam nebudem utíkat. Nikam nebudem utíkat. Tady je místo, kde nás chce Bůh. 7. verš. Tehdy jsem postavil muže na nejnižších místech za hradbami, na otevřených místech. Postavil jsem lid podle čeledí s jejich meči, oštěpy a luky. Když za ním přišli a řekli mu, kam utečeme, on řekne, nikam utíkat nebudeme. Jsme na místě, kde nás chce Bůh. Jsme v městě, které Bůh chce vystavět. A nikam nebudeme utíkat, protože to je místo, kde nás chce Bůh. A jestli nás dal do téhle pozice, na tohle místo, tak nám dá všechno k tomu čelit i těmto nepřátelům. Reakce Nehemiáše je taková, že nebude utíkat, my budeme tady. Určitě se modlí, protože to víme z předchozích kapitol, kdy v první kapitole se modlí, v druhé kapitole se modlí, ve třetí kapitole se modlí, ve čtvrté kapitole tady ve třetím verši taky se modlí celý Izrael a říká, tady zůstaneme, tady budeme dělat to, co máme dělat. A to by se jim líbilo, to by neměli žádnou práci, kdybych nás vyhnali, kdybychom my utekli, tak by ani nemuseli Jeruzalém ničit, protože zničili nás tím, že jsme utekli. To bychom jim ušetřili práci. A říká těm lidem, tvůj cíl, váš cíl a vaše naděje je v Bohu, protože tohle je práce, kde vás je Bůh. Vaše místo je tady, postaví do těch trhlin, do těch míst, kde ještě není vystavěné město, postaví muže, postaví strážce, dá jim zodpovědnost. A říká, tvá zodpovědnost je tvá rodina, jak čteme v 8. verši a potom i v těch dalších verších 4. kapitoly. A tak Nehemiáš tady v těchto prvních 7 verších, potom se ještě chci věnovat ve zbytku kázání tomu 8. verši, vidíme Nehemiáše jako člověka, který je dobrý vedoucí, který se modlí, dobrý vedoucí, který má cíl, dobrý vedoucí, který zjistí a zná potřeby svých jednotlivých lidí, dobrý vedoucí, který čelí opozici a postaví se za svoje lidi, dobrý vedoucí, který je dobrým příkladem, dobrý vedoucí, který se nevzdává, ale v první řadě dobrý vedoucí, který má svou naději, svou sílu, svou záchranu v Bohu. A teď bych chtěl se podívat ještě na ten poslední verš, kdy když jsem viděl, že se bojí, vstal jsem a řekl jsem šlechticům, správcům a ostatnímu lidu, nebojte se jich, pamatujte na panovníka velkého a hrozného a bojujte za své bratry, za své syny a dcery, za své ženy a domy. Zkusme se teď na chvilku dostat tedy do pozice Nehemiáše. Nehemiáš je zbožný muž, Nehemiáš je dobrý vedoucí, Nehemiáš je člověk, který by se dalo říct, že mu vlastně moc asi nescházelo, když byl v přítomnosti krále, měl určitě dostatek jídla, měl určitě dostatek pití, i když to asi nebyla práce, kterou si vybral, asi to byla příjemnější pozice, než pozici, ve které je teď. On opustí tu přítomnost krále a přijde do Jeruzaléma a teď má na starost nejenom svůj život, ne že by už nemá zodpovědnost jenom za sebe, ale má zodpovědnost za obrovskou hromadu, obrovské množství lidí. A má zodpovědnost, co budou dělat. A mají cíl vystavět město. Nevím, jak byste se vycítili, když byste se cítili nekvalifikovaní, kdybyste byli postaveni do pozice někoho, kdo má najednou na starost celou hromadu, velké množství lidí a máte vystavět město,
celé město. A nejenom, že stavíte město, ale stojíte i v opozici proti národům, proti němu. A nejenom nejenom jednotlivci, Sanbalat a Tobiáš, ale celá hromada a armády lidí proti němu, všude okolo, kde se podívá. Určitě musel mít pochybnosti. Určitě musel... Nehemiáš nebyl nějaký superhrdina. Vzpomeňme si na to, co sám o sobě říká ve druhé kapitole. Nebýval jsem skleslý a hrozně jsem se bál. A to byl přítomnosti krále, kde vlastně, ano, mohlo mu jít o život, ale co teď? Teď tam není nějaký král, ke kterému by se mohl obrátit. Teď tam není nikdo, s kým by se mohl radit. Určitě se bojí. Určitě má strach. Určitě je skleslý. A tak je otázka, proč se dějí tyhle věci? Proč se dějí, tomu bych chtěl vlastně zvěnovat zbytek kázání, proč se dějí zlé věci? Proč se dějí, někdo by to položil tak jako, proč se dějí zlé věci dobrým lidem? Nevím, já si taky můžu říct, když dělám všechno to, co chce Bůh. A přišla opozice, čelil jsem opozici. Přišla druhá opozice, zase jsem čelil opozici. A teď už po třetí. A neubývá to. A Bože, já se modlím. A co mám dělat? Je to utrpení? Má strach? Trápí ho to? Je to člověk. Je to člověk, který, i když byl v relativním bezpečí, v přítomnosti krále, tak o sobě říká, měl jsem strach. Hrozný strach. Bál jsem se. A tak otázkou je, proč se dějí zlé věci. Proč se dějí takovéhle věci? Někdy si představíme Boha jako Bůh je ten, který dává dobré věci. Bůh je ten, který je zdrojem dobrých věcí, ale pak když najednou přijde na ty špatné, tak nevíme úplně, co s tím udělat. Bůh je Bůh, rovná se dobrý, zlé věci, to je něco jiného. Nějaká jiná něco. A tak aniž bychom si to uvědomili, tak se vlastně dostáváme do takového východního náboženství, kdy je dobro a zlo. Jsou to dvě moci, které stojí proti sobě v opozici a chvilku působí dobro, chvilku působí zlo. Jsou to dvě moci, které proti sobě působí a někdy, když se mi daří, může za to Bůh, když se mi nedaří, může za to určitě, jak to nazveme, karma, špatná energie. A i věřící určitě nejsme imunní vůči takovému myšlení, protože nevíme, jak se k tomu postavit, nevíme, jak na to reagovat. A tak Nehemiáš si určitě taky klade otázku, kde se to bere, proč se to děje. A jsou dvě odpovědi, jsou dvě roviny, kde bych chtěl, abychom, jak bych na to odpověděl. Ta první odpověď, proč se dějí zlé věci v uvozovkách dobrým lidem, Bible říká, že nikdo není dobrý. Proč se dějí zlé věci je v první řadě kvůli hříchu. Vzpomeňme si, co Nehemiáš dělá, když uslyší to špatné, co se děje. To, že žijou všichni v potupě, to, že je bída, to, že jsou spálené a zničené hradby. Modlí se k Bohu v první kapitole a říká, my jsme hřešili, 6. verš, proti tobě, také já a dům mého otce jsme hřešili. Co je hřích? Hřích není chyba. Hřích je v první řadě odvrácení se od Božího záměru. Odvrácení se od toho, jak Bůh zamýšlel, že svět má být. A když se podíváme na Izrael, na Jeruzalém tady, tak Boží záměr byl takový, aby je vyvedl z Egypta, aby postavili město Jeruzalém a že aby tam žili. To byl Boží záměr. A protože se odvrátili od Boha, protože hřešili proti Bohu, protože začali uctívat jiné bohy než Boha. A to nemusí nutně být nějaké sošky. Může to být já sám, kdy ta hierarchie, Bůh je na prvním místě a potom ostatní věci, tak pro ty lidi mohlo být, že já jsem na prvním místě a potom řeším nějakého Boha. To je hřích. Odvrácení se od Boha. Hřích tady v Jeruzalémě vidíme,
Nezapomeňme na to. Teď v tu chvíli, proč se jim tady dějí zlé věci? Však staví hradby, však se modlí a dělají všechno dobře. Proč se dějí zlé věci? No v první řadě nezapomeňme na kontext. Ten kontext je takový, že hradby byly zničeny. Byly zničeny v první řadě kvůli hříchu. To ne, že staví hradby tady úplně, že byla rovná plocha, zelená louka a tady staví hradbu. Ty hradby byly v první řadě zničeny kvůli hříchu. Ty hradby oni musí ne stavět, ale znovu stavět, rekonstruovat, znovu vybudovávat. A je to kvůli hříchu. Bible říká nejenom, že hřích je něco, co dělali lidé ve starém zákoně. Hřích je všechno, co i my děláme, co není v souladu s Boží vůli. První Jan říká, řekneme-li, že žádný hřích nemáme, klameme sami sebe a pravda v nás není. Jestliže své hříchy vyznáme, on, tedy Bůh, je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil, očistil nás od každé nepravosti. Řekneme-li, že jsme nehřešili, děláme z Boha lháře a jeho slovo v nás není. Kdyby Izrael řekl, tohle je všechno nějaká, nevíme, proč se to děje, může za to Bůh, nemají pravdu. Dělají z Boha lháře. V první řadě si potřebovali uvědomit, tohle je něco, za co můžeme my. To, že čelíme opozici, to, že je to těžké, je to vlastně proto, že jako každý z nás jednotlivec, jako se Nehemiáš modlí za jednotlivce, za sebe, je to v první řadě kvůli hříchu. Hřích je odvrácení se od Božího záměru, následování vlastního cíle, stvoření vlastního Boha, ať už to jsem já, nebo cokoliv jiného, co je na prvním místě v mém životě. A tak úkolem pro Izraelce byl v první řadě opustit starý život, navrátit se k tomu, jak Bůh zamýšlel, aby žili. Opustili bídu a začali žít nový život. Pavel říká, předal jsem vám především to, co jsem přijal. Pavel v prvním listu Korinským v 15. kapitole. Předal jsem vám především to, co jsem také sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem, byl pohřben a třetího dne byl vzkříšen podle písem. V první řadě Izraelci si museli uvědomit svůj stav, ve kterém jsou. Ne protože se to tak stalo, ne protože byly dvě síly, dvě moci, které proti sobě působily, ale protože se odvrátili od Božího záměru, byl zničen Jeruzalém. Potom přišel Nehemiáš jako obraz vykupitele, příklad vykupitele, který navrátil všichni lidi na Boží cestu. Ukázal jim, podívejte se, v jaké potupě žijete ve druhé kapitole a pojďme stavět. A takový je i příklad každého z nás, kdy to, co se děje okolo nás, je v první řadě odvrácení se od Božího záměru. Jako Adam a Eva, když byli stvořeni v ráji, tak to byl Boží záměr. A to všechno, co pokračovalo potom, bylo odvrácení se od Božího záměru. A proto přišel Kristus, stejně jako Nehemiáš, nebo kdy Nehemiáš je takovým nedokonalým příkladem někoho, kdo přišel zachránit. Kristus přišel, aby zemřel za hříchy svých lidí a třetího dne byl zkříšen podle písem. Takže to je první odpověď. Proč se dějí zlé věci dobrým lidem? Není nikdo dobrý, říká Bible. Zlé věci se dějí, protože žijem ve světě, který se odvrátil od Božího záměru, od Boha. To je první odpověď. No a co když Bohu patřím? Co Nehemiáš, člověk, který nám je příkladem vytrvalé modlitby? Modlitby, kdy i v tom nejkratším okamžiku se modlí k Bohu. Proč se dějí zlé věci? Ta odpověď bych začal, vzpomeňme si na to, kdo je Bůh. Bůh má všechno pod kontrolou. Neexistují nějaké dvě síly, nějaké zlo a dobro, nějaký andílek a ďáblíček, který sedí na rameni každého a to, co se pak děje okolo nás, je výsledek jenom toho, kdo zvítězil v nějakém argumentu nebo v nějakém boji.
Bůh má opravdu všechno pod kontrolou. A když bychom řekli, nebo Bůh, tak jak ho známe v Bibli, tak je Bůh svatý. Svatý, neboli oddělený, Bůh je dobrý, dokonalý. Není v něm žádné, on nepokouší nikoho, není v něm žádné zlo. Bůh je dobrý a má všechno pod kontrolou. A když čelíte třeba té otázce, jak může existovat Bůh, když je tolik zla okolo nás, tak když bychom řekli dobře, tak když tedy pochybuješ o existenci Boha, protože je tolik zla, tak když smažeme Boha, tak co máme? Nemáme nic. Nemáme čeho, cokoliv, čeho bychom se mohli, co bychom vůbec mohli nazývat dobrým. Nemáme cokoliv, co bychom mohli definovat, nebo k čemu bychom se mohli vztáhnout, jakože tohle je dobré, tohle je Boží záměr, tohle není dobré, tohle není Boží záměr. Když bychom žili ve světě, kde Bůh je omezený i svými schopnosti, i svou kontrolou nad věcmi okolo nás, tak je to vlastně děsivý svět. Děsivý svět, kdy ztrácí Bůh kontrolu a schopnosti nad vším, co se děje. A tak tady je Nehemiáš, čelí opozici. Znovu se modlí, čelí znovu opozici. Modlí se. Čelí znovu opozici, modlí se. A Nehemiáš, nevíme přesně, proč. Nevíme, proč se děje to, co se děje, určitě v té situaci, ve které je Nehemiáš, neví, proč se to děje. A my také ne vždycky víme. Co ale víme, je, že Bůh je dobrý. Že Bůh je, má vše ve své moci. A Nehemiáš prochází tou zkouškou, protože má naději. Protože má Boha. Protože ví, tohle je místo, kde mě chce Bůh. A já budu dělat to, co chce Bůh, protože mě sem postavil. Jakub říká, blahoslavený je muž, tedy i Nehemiáš, blahoslavený je muž, který snáší zkoušku, nebo když se osvědčí, dostane věnec života. Jež zaslíbil Pán těm, kdo ho milují. Přijdou zkoušky, přijdou výzvy, přijdou bolesti, trápení. A je to i součást života věřícího. Co třeba Job? Job ve Starém zákoně. To je teprve spravedlivý člověk. Kdy na začátku knihy Job máme Boha a přijde tam Satan a Joba si Bůh použije jako příklad. Představte si, jak spravedlivý musí člověk být. Určitě měl hřích, to v žádném případě nechci říkat, ale Bůh řekne, podívej se na Joba, můj služebník je věrný a dělá to, co má. A tak Satan ale si vyžádá, aby mohl Joba pokoušet, trápit ho nemocí. A i ten kruh přátel okolo něj se zužuje a zužuje na lidi, kteří ho mu pak říkají, to musí být tvůj hřích, to musí být tvoje vina. Ale víme o Jobovi, že je spravedlivý, že je to člověk, který dělal to, co měl. Ale tady je zkouška, která je vlastně zkouška jeho víry. Jako říká Jakub, že to je zkouška víry. A Job, tedy už jeho manželka, mu říká, což proklej Boha. Můžeš za to ty, proklej Boha a zemři. A jeho přátelé říkají, to utrpení, ve kterém jsi, je důsledek určitě tvého hříchu. A co řekne Job? Řekne, což budeme přijímat od Boha pouze dobré a zlé přijímat nebudeme. Job, druhá kapitola. Kdy Job říká, Bůh má kontrolu nad vším. I nad tím zlem, co se děje. I nad tím utrpením. Ale já mám důvěru v Boha, že je Bůh dobrý. A ve 13. kapitole dokonce říká o Bohu, jestli mě skolí, jestli mě zabije, budu v něho skládat naději.
To je teprve víra. Víra Joba, který ví, že i kdyby bylo v božím vůli, aby Job zemřel, tak ví, že Bůh je pořád dobrý. Že Bůh není někdo, kdo by si na Jobovi chtěl vymlátit svou zlost nebo něco takového. Kdy i to, že zemře, není důkaz toho, že by Bůh ztratil sílu nebo moc nad tím, co se děje v jeho životě. Co říká žalmista v žalmu 23. I kdyby šel údolím nejhlubší tmy nebo stínu smrti, nebudu se bát zlého, neboť ty jsi se mnou. I kdybych měl čelit smrti, vím, že Bůh je pořád stejný, pořád dobrý. A nejsou to dvě moci, které působí proti sobě, ale Bůh je má pod kontrolou ve své moci, ve své síle všechno, co se děje. A tak to je Job, ale vraťme se tedy k Nehemiášovi. Nechci něco vpisovat nebo přidávat do Bible, ale určitě to Nehemiáš, který v přítomnosti krále se bál, tak určitě tady musel mít mnohem větší strach z toho, co se děje. Když má zodpovědnost za armádu lidí, celé město, které, a nejenom to, ale mají úkol vystavět město. A teď to není jednoduché v žádném případě, ale čelí opozici ze všech světových stran. Ztrácí Nehemiáš naději v Boha. Pokud chápeme ty všechny předchozí kapitoly, jak motivuje, jak inspiruje, jak se modlí a jak důvěřuje Bohu, tak chápeme i, kde on nachází teď v tuhle chvíli svou naději. Určitě špatný vedoucí by řekl, máte pravdu, já mám také strach. Já nevím, co budeme dělat, nevím, kde je východisko, co budeme dělat, bojím se také. Ale co on? On nemyslí na sebe v 8. verši, když jsem viděl, že se lidé okolo mě bojí. Vstal jsem a řekl jsem šlechticům, správcům a ostatnímu lidu, nebojte se jich. Pamatujte na panovníka, velkého a hrozného, a bojujte za své bratry, za své syny a dcery, za své ženy a domy. Pamatujte na Boha. Na Boha, který je v první řadě dobrý. Jaká je tedy aplikace? První aplikace je určitě patříš Bohu. Ten důsledek negativních, špatných věcí, nebo ten původ je v první řadě hřích, odvrácení se od Boha. Že by tam byli Izraelci, kteří pořád ještě sedí v prachu, v té bídě a říkají si, no to je všechno hrozný, všechno je špatný, tak vlastně se nic nezměnilo v jejich životě. Ale jestli si se pokořili a řekli si, no jo, já žiju jako bezdomovec, já žiju jako člověk, který je vlastně důvod, proč žiju tak, jak žiju. To, jak žijeme, je důsledek hříchu. Tak takový člověk, který je změněný, kde ve 3. kapitole čteme, že celým srdcem stavili, kdy jeho srdce se změnilo, srdce, které patří Bohu, a dělá tu práci pro Boha. Takový je člověk, který patří Bohu. A tak možná i to, že se dějí zlé, špatné věci, může být důvod nebo varování. Obrať se k Bohu. Patříš Bohu? Jsi boží člověk? Znáš Boha? Když Římanům říká, Římanům 8.28, jeden z nejcitovanějších veršů v Bibli, kdy je napsáno, víme, že těm, kteří milují Boha, všechny věci spolu působí k dobrému, těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí. To je krásný verš a spoustu lidí ho používá jako takové pouzbuzení. Ale nepřeskočme tu první část toho verše. Víme, že těm, kteří milují Boha, všechny ostatní věci. Miluješ Boha? Miluješ Boha? To je ten první krok. První bod aplikace. Miluješ Boha. A teď dál všechny věci spolu působí k dobrému těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí. Neměj strach. Protože je Bůh.
Je Bůh, který je dobrý, je Bůh, který má vše ve své moci. A i kdyby, jak říká žalmista, bych procházel údolím nejhlubší tmy, nebudu se bát zlého, protože ty jsi se mnou. Neměj strach. A i Nehemiáš neříká, nebojte se jich, podívejte se na mě, podívejte se, jak já jsem to tady zvládl, já jsem bojovník, podívejte se, jaký mám bicáky, já to zvládnu. Ne, on říká, pamatujte na panovníka, pamatuj na Boha, velkého a hrozného. To je druhá část. Neměj strach. Ne, protože by si spoléhal na sebe, ale protože jako výsledek nebo jako řešení na tvůj hřích je Bůh, skrze oběť Ježíše Krista, tak i v té nejhlubší tmě neměj strach, protože tě Bůh nenechá snášet zkoušku, kterou by si sám neobstál. A kam jsi povolaný? Podívej se na Boha a bojuj na místě, kde tě chce Bůh. Ještě jednou přečtu tedy Římanům 8:28. Víme, že těm, kteří milují Boha, všechny věci spolupůsobí k dobrému. Těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí. První část verše. Milují Boha. Miluješ Boha? Všechny věci spolupůsobí, i ty špatné věci. Spolupůsobí těm, spolupůsobí k dobrému. A poslední část toho verše. A jsou povoláni podle jeho předsevzetí. Kam jsi povolaný? Kde je tvé místo? Kde máš dělat to, co chce Bůh? Tady byli Nehemiáš postavil ty muže, ty bojovníky do trhliny, do místa, kde bylo zničená hradba. A tam měli úkol postavit se za své bratry, své syny, své dcery, své ženy a domy. Měli úkol, měli důvod. Kdyby bezdůvodně dělali nějakou práci, tak by se jim asi nechtělo bojovat, ale když viděli, že tady je trhlina, tu trhlinu musím bránit svým životem, protože vidím, že za mnou jsou moje dcery, moje synové, má žena a můj dům, tak teď mám teprve důvod bojovat. Ale ne, že bych já byl nějak schopný, měl nějakou sílu, ale protože vím, že to místo, kde jsem teď, když je to v trhlině a čelím nepříteli, tak je to místo, kde mě chce Bůh. A budu bojovat na tom místě, kde mě chce Bůh. Kam jsi tedy povolán? Co je tvoje místo? A jestli tam jsi, modli se. Jako Nehemiáš se modlil a modlil a modlil. A důvěřoval v Bohu. A jaký je náš cíl? Jaký je náš cíl? Cíl je, hezky řečeno, nebe. Kdy zjevení 21 nám dává takový krátký zablesk toho, jaké nebe bude. A na tom místě Bůh setře každou jejich slzu z očí. A smrti již nebude, ani žalu, ani křiku, ani bolesti již nebude. My máme díky Janovi, který napsal zjevení, jako kdybychom klíčovou dírkou nahlédli do nebe. A vidíme jenom takový krátký, ale krásný záblesk toho, jaký je cíl života věřícího. Kdy Bůh setře každou slzu z jejich očí, smrti již nebude, ani žalu, ani křiku. Bolesti již nebude. To je krátký náhled do toho, jaké nebe bude. Ale i plná kniha takovýchto zaslíbení určitě nevyčerpá tu nádheru a krásu, kterou v nebi můžeme zažít. Proč? Protože je to navrácení se k záměru, jak Bůh zamýšlel věci, abychom žili v první řadě v přítomnosti s ním. To je cíl. Tím bych chtěli skončit to dnešní kázání a společně se ještě pomodlit. Náš nebeský Otče, Bože nejvyšší, já ti děkuji, že si kvůli hříchu poslal svého syna Ježíše Krista, aby zemřel na kříži za hříchy nás, za hříchy tvých lidí. Že to je vlastně důvod pro utrpení, že máme něco, co můžeme nazývat bolestí a utrpením, protože hřích.
Ale děkuji ti i v tom, v těch chvílkách, těch okamžicích, těch dnech, kdy nevíme, proč se věci dějí. Že pořád si ještě Bůh, který má všechno ve své moci a pod svou kontrolou, a že si Bůh, který nás chce přivést tam, kam ty nás, kde ty nás chceš mít. Tak děkuji ti, že jsi Bůh dobrý a mocný a hrozný. A že stejně jako Nehemiáš doufal v tebe, i my můžeme v tobě nacházet naději a doufat v tebe. Chválím tě a modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.